Hej, vole. Fuj, ty se na to... Co fuj? Ježišmarja, ne. Normálně, hej. Ježišmarja. Je lístek, že se mi nezaplatil a ona mi nedá, vole, na nuk, hej. No tak chápe to někdo? Pojď si tam. Petr tu. Ježiš, víš, že jsem všecko platil vždycky. Tak mi dejte na nuk, ne? Já ti dám tu tyčku z toho. No, tak to díky, fakt, bylo úplně hodně. Dejte mi někdo. No východně. No, dej mi ty, ne? Já jsem dala 4krát. Ty jsi mi dala 4krát, ale 4krát mi to vytáhla z huby, já chápeš ti to? nechám. Ty jsi nedal vůbec. Petr, uklidni se, já ti nechám. A ne, jak chci k Petry, chápeš to? Petra ti nedá. Já jsem ti dal zapalovač. Jo. Zapalovač, zapalovač mi fousy, co děláš? Chceš? Co? No mu Víťovi dávej. Peťovi dej a uhni mu a to natočím. Tak mi dej. Rány dej. Já to seru. Peťo, na, dělejte si kousni, ne? Petr, vem si. Vem si. Petr, vem si. Ahoj, vypadni. Na Petra, nepřeč už. Nepřeč. Já to k svátku. Takže ty svátky. Díky, Marek, si hlavnej. Tohle to moje. Dapni. Zkus mi to seškat, hej. Dapni. To víš, že ti nedám, vole. Že mi dá. Díky, Marek, že ty jsi pak kámoš úplně. Vypadni, hej. Hej, Petra, aspoň se úcti, ne? Hej, vypadni. Dej mi Já jsem aspoň. zaplatil vždycky Dej šest. obal. Tohle obal mi dej. Ty jsi těžká. Mám spocenou prdel, ale to nevadí. Ne, ty mi sežereš ten. No. A, to se brání.